Jo. Takže jako jsem to teda říkala, na to dala do toho. A už jsem dělala ona koupala, nechala si dělat. Jo, ale trenér jenom ale posypala jsem to tou čokoládou. Nebo já, Jo, ty jsi kouká. Jo. Hezký. nějaký drobný zahoval. No ale musíme ještě do krámu. Jo, musíme tam poslala těch programů. A